jsme ten zápas začali velice špatně. Hloupýma faulama jsme vlastně nabídli Kladnu, se mi zdá 12 minut přesilové hry. Věděli jsme, že Kladno je v přesilovkách silné a ti hráči tu početní převahu zúročili, šli do vedení 2-0. Od druhé třetiny, když se to hrálo 5-5, myslím si, že ta hra se srovnala. Pak jsme tam přežili dvakrát nějakou klinickou smrt, když jsme dostali dvě břevna, kdyby to bylo 3-0, asi by to už bylo po zápase, ale jsme šli na kontaktní gól a od té doby si myslím, že jsme byli lepším mužstvem. Nakonec ještě s tím jsme vyrovnali. Byli jsme rádi určitě za ten bod, za ten průběh a potom už jsme chtěli jít do penalt a bohužel jste sami viděli, že někdy za 6 vteřin nebo za kolik se to dá prohrát, takže v tom Kladno bylo důslednější a dalo toho góla, proto bere ty dva body, jenom jeden. No tak jak říká kolega, tak jsme se dostali do vedení po první třetině, že to vypadalo dobrý. To přesně řek, tak tam, kde bychom asi dali pravděpodobně gól a rozhodující byly asi ty tyčky, jsme nešli do vedení, dostali jsme gól a od té doby jsme udělali blbej faul, od té doby Zlín se dostal na koně a my jsme se strachovali o výsledek, bohužel moc brzo. Vyrovnali, no a pak se dá říct, že byli určitě vyrovnaný soupeřem, nebo hráli potom většinou, když člověk vede a soupeř vyrovná, tak byli oni víc byli na koni, no a prodloužení jsme šťastně dali rozhodující gol. Pro nás velmi důležitý dva body. No. Tak výkonu Bubáka, tak Bubák samozřejmě podal velmi slušný výkon na to, že vlastně hrál první zápas zase po dlouhé době a určitě svou osobou, svou zkušeností je určitě pro náš manšaft velkou posilou.